Ahoj, já vás vítám u dalšího videa a dneska, jak jsem slíbil v minulém díle GeoGuessru, se podíváme pouze do Česka. Máme tady další díl GeoGuessru, jak jste asi už pochopili z názvu a z toho, co jsem řekl. A já jsem popravdě docela rád, že tady je něco trošku jiného, než obvykle, že hádáme celý svět, ale že se podíváme tentokrát jenom do Česka. Takže uvidíme, jak se mi bude dařit, jak moc dobře znám Česko, otestuju si svoje české znalosti a jdeme na to, dám play. Jsme omezený pouze na hranice České republiky, takže vůbec nemůžeme dneska hádat jiný země. Jakmile trefíme na Prahu, tak bych jí měl poznat jakože dost rychle, bych řekl, protože Prahu znám celkem dobře už teďka. Tohle Praha teda asi nebude. Tady je česká vlajka dokonce, zajímavý. Autobusová doprava. Jo. Já musím jet někam, kde jsou nějaký cedule třeba. Jo, jo, tohle nevypadá vůbec špatně. Tohle vůbec nevypadá špatně, co tady je napsáno? Parking. A tady něco. Praha. Aha, takže tímhle směrem Praha. A tady jsou cedule. Friedland, Turnov, Děčín, Hrádek. Já se podívám trochu blíž, jestli mi ty čísla napovědí. Praha doleva, ale kolik kilometrů by se aspoň hodilo vědět. Takže doprava 35 kilometrů, Friedland. Já absolutně nevím, kde je Friedland. Si zvětším tu mapu trochu. Není Friedland náhodou tady nahoře někde? Friedland. Proč? Jo, je tady. Já jsem si říkal, že je někde nahoře. Děčín. Dobře, Děčín je kde? Já to zatím dám takhle do Friedlandu, jenom abych si ho označil. Děčín. Já doufám, že to není slyšet na tom videu, ale venku teda vrta jak svině. Hrádek nad N, takže asi nad Nisou. Je tady Nisa někde? Jo, počkat. Něco nad Nisou. Tady je taky nad Nisou něco. Dobře, dobře, takže to je Nisa. Hrádek nad Nisou, pozor. Takže tady. Friedland a Děčín. Děčín je kde? Potřebujeme se orientovat podle těchto tří měst. No jo, ale i když vlastně teďka uhádnu, kde je Děčín, tak neuhádnu. Počkat, takže 35 km od Hrádku nad Nisou a Friedlandu zároveň, takže budu někde tady? Dávalo by to smysl, že budu ve Stráži nad Nisou teďka? Nebo aha, já budu v Liberci podle mě. Jasně, já budu v Liberci, protože tohle město nevypadá jako, že je úplně miniaturní, když tady trochu sjedu dolů. Jo, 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 to by mohlo být Liberec docela. Docela. Ještě se teda porozhlídneme, ale já tipnu, že jsme v Liberci zatím. Protože nám to ukazovalo, že jsme 35 km od... Jo, Liberec. Oh yeah, tak jo. Takže Liberec, možná by to chtělo uhádnout trošku přesněji. Přesněji, to bude někde tady u výjezdu, ne? U výjezdu z Liberce až. Jako u Dinoparku teda rozhodně nejsme, Equalandia taky ne. U zoologický zahrady taky bych neřekl, že jsme úplně. To musí být slyšet, venku normálně dělají zas bordel, prostě celý den je ticho, já zapnu nahrávání a prostě tam začnou vrtat. A počkat, není to náhodou ta Equalandia tady? Já jsem totiž byl v Equalandii, takže bych si to tady vlastně mohl trochu vybavovat. No jasně, Equalandia, oh yeah, tak pojď. Počkej, tak, dej to k ní, make guess. No jo, byli jsme pár metrů od toho doslova. Takže přesnost na 400 metrů, to je hodně dobrý podle mě. Na to, že prostě mě to dal kamkoliv do České republiky, tak jsem to uhádl na 400 metrů, takže já bych řekl, že hodně dobrý. Jdeme na další kolo. Já jsem si říkal, že jsem měl moc velký štěstí s tím městem. Proč mi přijde, že už jsem tady dokonce byl v GeoGuessru? Já už jsem tady i byl snad v jednom díle, ne? Ale já jsem ještě nedělal díl z Česka, tak jenom to tady vypadalo hodně podobně. Tak tohle je úplně... Tohle je vážně skvělý místo. A tamhle se někam dostáváme, tak já tam musím dojet, protože jsem úplně v řití někde, ale totálně. Tak pojď, prosím, cedule. Ježíš, to je taková ta klasická... Ježiši, co to je? To je takový to klasický, taková ta klasická vesnice prostě, no. Nebo vesnička, já nevím. Co je definice vesnice a maloměsta, já fakt nevím. Hele, tady je cedule. Cukrářská výrobna. Není tam třeba jakože odkud je ta svatební zákusky. A škoda, že tady není to. A jo, tady to je ta cukrárna, ne? No, to je jedno. Stejně tady se nedozvíme, kde jsme podle toho. Hele, tady jsou cedule, pojď. Pěnčín, Prostějov, Olomouc. Aha, takže jsme tady. Olomouc, Prostějov. Jsem se zorientoval docela rychle. Prostějov 16 km. Olomouc 22. Takže k Prostějovu jsme blíž než k Olomouci. A my potřebujeme najít Pěnčín. Pěnčín, ježiš, toto. To asi nenajdu. To bych musel mít hodně přizumovaný, abych viděl Pěnčín. To bude nějaká... Něco malýho hodně. Seloutky? OK. Počkej, takže Prostějov. Ale když jsem k Prostějovu blíž než k Olomouci, tak co to pro mě znamená? Od Laškovu jsem 1 km, takže... A, Laškov! Pěnčín! Oh yeah! Já jsem na to tady celou dobu koukal, takže nemusíte na mě řvát. V pohodě, v pohodě. No a tady je Laškov, ale já jsem nezačínal tady. Já jsem jel dlouho, než jsem jako k tomuhle došel. Takže já bych řekl, že jsme tady na té cestě a začínali jsme někde tady.
No, dokonalý odhad, dámy a pánové, tentokrát 800 metrů, trošku méně přesný než předtím. Já jsem nadmíru spokojen, zatím bych řekl, že znám Česko hodně dobře. Tak jo, nebo že se dokážu zorientovat spíš v Česku dobře, to je to lepší slovo, nebo jako tak věděl jsem třeba, kde je Prostějov, že jo, ale tak to ví asi každej skoro teda. Měl by to vědět snad každej, taková základní znalost, kde jsou nějaký středně velký města v Česku. Restaurace Kotva, autoservis Moto Jiroušek, restaurace. No a tak kdybyste třeba napsali název. Pozor, tak co máme tady? Pro radost jako stvořený. Dobrý no. Já bych si teďka mohl napsat do Google tuhle tu webovku a zjistil bych nejspíš, kde sídlí, ale tak dobře, to nebudu dělat. To bych si hodně usnadnil práci. Tohle nevypadá jako úplně pidiaturní městečko, to bude něco takového, taková střední třída bych řekl. Netradiční originální nábytek. Zajímavý obchod. Svět minerálů. Tak pojď prosím, tady cedule. Vůbec nic. To chce takovou tu modrou ceduli klasickou, že jo, která nám ukáže za kolik kilometrů budete v tomhle městě. To by se mi hodilo. Vítáme vás. To je nějaký autoservis. Proč mají autoservisy vždycky úplně stejný vzhled? Vždycky mají tyhle vlajky a vždycky mají tyhle ty třpitivý věci prostě pověšený nad tím. Všechny autoservisy vypadají stejně. Tak tohle je zatím špatný lidi. Tady je nulová koncentrace cedulí. Spíš tady jsou hodně reklamní cedule, ale ty mi moc nepomůžou. Halo tady Impulzovi. A co třeba, halo, za tolik kilometrů budete v Praze, to ne? Tak, ale dost už. Už začínám být mírně rozdůrděn, takže mi sem nahoďte ceduly, protože už se tady zdržuju docela dlouho. Já zase jsem se objevil úplně jinde, jo, takže i když teďka zjistím jako kde jsem, tak já budu, vlastně vy musíte co nejpřesněji uhádnout to místo, kde jste se objevili, to je ten problém občas, na který zapomínám. Fanděte s námi, hele, tak tady, počkat, vyjíždíme z něčeho, Ústí nad Labem. To bylo Ústí nad Labem tohle? Aha, ok, no. Takže Ústí nad Labem a teď když dám start tady, že jo? Return to start, tak jo. Jo, my jsme se objevili hnedka u řeky. No tak jo, tak to dáme někam tady, kde jsou ty mosty, že jo? Jo, jo, teď tady to vlastně znám, tady tu část. Tyjo, tak to mě vůbec nenapadlo, že tohle je Ústí nad Labem. Vůbec ale. No jo, tak tady tu část znám, tady jsem byl dokonce. To jsem měl poznat, tady tu nechutnou průmyslovou část. Já se omlouvám všem, co bydlejí v Ústí nad Labem, jo, ale je to jedno z nejhnusnějších měst, kde jsem kdy byl. Tady ta část ne, jo, tady ta část, kterou jsme teďka projížděli, byla docela v pohodě. Ale tady u řeky jsou takový průmyslový části, kde je třeba hrozně moc kovošrotu jenom a vypadá to tam fakt blbě. No já bych to dal prostě tady na řeku. Já bych to dal takhle někam. Takhle bych to dal k řece. Žádný mosty tady u nás nejsou, takže já to dám sem. A tak bylo to ještě trošku níž. Ale jo, jako přesnost 3 km je zatím nejhorší dneska, ale 3 km je furt dobrý. Podle mě přesnost tak do 10 km je jako furt dobrá, takže dáme si další kolo. Čtvrtý z pěti, tak pojď. Hele, minule jsem dostal takovouhle debilní cestičku a stejně jsem se v tom dokázal zorientovat, takže pojď, já si věřím. Kdybychom na takovouhle cestu se dostali někde v zahraničí, tak to je vřítí, jo, ale Česko má dobře Hradec. Česko má dobře označený silnice, jako fakt dobře, jo, to se musí nechat. V Telči? Silnice, Telč? Telč. Telč je takový už malý město docela, takže to mi bude chvilku trvat, než ho najdu. Já jsem myslel, že Telč je... tady, Telč. Takže, silnice v Telči uzavřena. No ale já si to zatím jenom označím tak preventivně. A tady bylo taky něco napsaný. Nějaký Hradec nebo něco. Je Hradec a Dačice. Dačice? To znám, Dačice, hele, Hendisovo doupě, Dačice, tady Dačice a Jindřichův Hradec bude to je Hradec, ne? Nebude? Jindřichův Hradec, tady, takže máme tady takový trojúhelníček, tady ty tři místa, to je takový náš teďka trojúhelníček a doprava, to znamená, že doprava je Jindřichův Hradec a Dačice zároveň, cože, doprava, když zahnu teďka doprava, tak dojedu do Jindřichova Hradce a Dačic, tak to bych mohl být tady někde. Tyjo, tak tohle je složitý, protože že jo, já nevím, na kterou, to je prostě jakoby k ničemu nám vlastně ta informace, že to je doprava, no. Ale tak dobře, víme, že jsme někde v okolí těle tří měst, takže zahneme doprava teda. Tady jsou další cedule, no jasně, zamažte mi je, že jo, já je vůbec nepotřebuju totiž. Cedule je to jediný, jako v čem se tady mám orientovat, tak mi je nemažte aspoň. Strana bude něco malýho. To bude něco hodně malýho. Olihopero. Když nám to tam říkalo, že když zahneme doprava, tak se dostaneme do Dačic a Jindřichova Hradce, tak to znamená, že bych jel takhle a zahnul takhle. Takže my bychom měli bejt někde tady, dejme tomu. Nebo, hele, dáme Hendisovo doupě, jo, pro štěstí. A byli jsme,
Spíš blíž k té Telči, no. Dobře, tohle je 7 kilometrů, což je ještě horší než minule, ale jak jsem říkal, podle mě je to do 10 pořád dobrý. Tak jo, dáme si poslední. A jako řekl bych, že Česko mi jde prostě líp, no. Česko mi jde rozhodně líp než prostě celosvětová mapa. To byl většinou průser docela. Tady nic, dobře, tady se nic nedozvíme. Tady je zastávka. Tak dobře, tam je jenom napsáno jenom zastávka. To není moc konkrétní zrovna. WTF? Ovce na asfaltu, dobře. To se asi moc nenajedijou. Nenajedijoc. Hele, co to tady máme? Řeka. To je skvělý název pro vesnici, úplně vím, kde je řeka teď. Řeka, co to je? To je dost jako nekonkrétní název, tyjo. Řeka jsem... To je přesně typ vesnice, jak se může jmenovat úplně jakákoliv vesnice. Názvy jako Újezd, řeka, nebo... U Potůčku, tyjo, to může být úplně kdekoliv a třeba podle mě Újezdů je v Česku tak 10. Já znám asi 3 z nich rovnou, takže Újezd je nejhorší, jak si můžete pojmenovat vesnici. A Újezd je i dokonce ulice v Praze, jo, takže Újezdů je fakt hodně. Řeka, jo, ona je možná řeka něco většího fakt. Možná řeka, že bude něco většího, než jak jsem si myslel, když tady je Isky areál. Tohle bude asi nejhorší odhad dneška, škoda, máme 5. kolo z 5 a nechtěl jsem si to pokazit, jo. Došel jsem někam, kde to nevypadá úplně jako mini vesnice, takže no, jako vypadá docela, ale méně než předtím. Žádný cedule, už jsem navíc úplně daleko od toho bodu, kde jsem se původně objevil. Jako úplně jsem už odjel do Říti odtamtať. Michal Molín. Tam je mapa České republiky za ním, proč to je rozmazaný? Za ním je mapa České republiky a určitě tam je ukázáno, kde mají pobočky, nebo něco takového. Skvělý, no. A dáme to aspoň takticky do prostředku České republiky, jo, protože to může být fakt kdekoliv, tak já to dám takhle do prostřed. Make guess. Ježišti, to bylo hodně. Ježiš, to je u Třince někde. Tak to bylo strašný, to byl příšerný odhad. To byl hrozný odhad, to byl fakt příšerný. Tak jo, to nám úplně zkazilo ten konec, jo. Měli bychom to někde tady, podle mě. Kdybych teďka uhádl aspoň trochu tohle. Úplně nám to zkazilo tu konečnou sumarizaci. Dáme si ještě druhý kolo a chci, aby se mi to povedlo líp. Já vás tak miluju za to, že mě házíte na tyhle prázdný cesty s uschlejma stromama, tyjo, ježiš, to je skvělý, no úplně vím, kde jsem, tady to přesně... Škytavka. Tady to přesně znám. Ach jo, to snad není pravda. A tamhle cedule. O je, pozor, pozor. Tišnov absolutně nevím, kde je, i když název znám, ale vůbec nevím, kde to je. Tak to bude velký ryb tohle. To bude velký ryb, bohužel... Nevím, kde se Tišnov nachází. Dobrý, no, takže ale ukazovalo nám to, že Tišnov je doleva, takže pojedem doleva. A třeba tam narazíme na nějaký ještě větší město. A, cedule. Aha. Jo, díky za tu kvalitu. Fakt, děkuju. Prosím, ať to jde přečíst. Přibyslavice, to bylo tady někde dole. Když jsem minule byl někde blízko té Telče, tak tam bylo Přibyslavice napsáno. Všiml jsem si toho. Tady někde bylo napsáno Přibyslavice, tak to je obří náhoda teďka, teď to jenom musím najít. Přibyslavice, Horní Meziříčko. Co? To je, kdyby se někomu nechtělo psát Horní Meziříčí, tak napsal jenom Meziříčko. Bohuslavice... Přibyslavice! Mám to! Já jsem to věděl, že jsem to tady četl někde. Dobře, dobře, 2 kilometry od toho. No ale kde já jsem se objevil? Já to dám prostě někam k tomu, to je asi jedno. Já to dám k tomu, Radonín, Čichov, 2 kilometry od toho, kterým směrem, tyjo. Já to dám takhle někam do toho lesa, takhle to dám, pojď. Dobře, tak jsem to měl dát na druhou stranu od toho. Aha, to mi dalo ale docela špatně tu přesnost. To mi dalo, počkej, co? Nebyla tam náhodou cedule, že jsem, jo, já jsem totiž ujel hrozně dlouhou vzdálenost. Počkej, co? Tady jsou dvoje Přibyslavice? Já jsem to dal do těch víc nalevo akorát. Tak tohle není fair, lidi. Tohle vůbec není jako fair přístup, jo? Že jsou tady dvoje Přibyslavice hnedka u sebe. Jak je možný, že se to vůbec jako stalo? Že jsou dvoje Přibyslavice? No tak tohle, to se cítím hodně ošizen, jo? Tohle vůbec není fair. Tohle vůbec není fair, že to je blíž k těm druhým Přibyslavicím. Ono jich možná bude i víc než dvoje dokonce, ale že jsou takhle blízko u sebe, to je trochu skem teda. To je trochu velký skem. Ach jo, to jsem zas dostal, tyjo, za vyučenou pěkně, no, skvělý. Tak počkej, neznám to tady náhodou? Proč mi přijde, že to tady znám zase? To je blbost, ne? To je úplně někde v Říti, to tady, jenom mi byla povědomá ta zatáčka nějak. Jo, tak tady se něco dozvíme, očividně. Tak co tam je? Meditační zahrada, jo, aha, to je jenom orientační, dobře. Co je tady?
Památník. Já nechci meditovat ani nad někým truchlit, já potřebuji jenom zjistit, kde jsem, tak mi sem dejte nahned mi dejte ceduli nějakou. Hele, googlou to. Tyjo, furt nechápu, jak je možný, že můžou být dvoje Přibyslavice takhle blízko u sebe, to je prostě totální error jako českých pojmenování měst, jo, tohle. Tohle udělali dost blbě, ale tady jsme, aha, Plzeň, Slovany, že bychom byli v Plzni. Já nevím, jestli v Plzni jezdí trolejbusy a není tohle prostě jenom, no jo, jako na tramvaje to nemůže být, tady nejsou koleje. Že bychom byli v Plzni, jo, to teda nevím. Tohle, možná jsem jenom hodně na kraji, třeba až se dostaneme víc do centra. Ne, to nebyl asi trolejbus, to byl normální autobus prostě předtím. Ale tak jako, na co byly nahoře ty věci? Asi tady jezdí i trolejbusy tím pádem. Já nevím, v jakých všech městech jezdí trolejbusy, to si fakt jako nepamatuju. Tohle vůbec nevypadá jako Plzeň. Jo, ale tohle to přece musí být na trolejbusy, ne tohleto. Takže bych si aspoň vyhledal, v jakých městech jezdí trolejbusy, abych si to trochu ulehčil. Říkejte mi, že tohle je prostě Plzeň, to tomu nevěřím. Aha, ale tady se dostáváme trochu do centra. No, tohle už vypadá trochu víc, jako že by to mohlo být nějaký větší město. Tohle vůbec nevím, co je teda, to je nějaký nádraží, ale já už jsem zase úplně jinde, že jo, než jsem začal, takže když budu muset odhadnout to místo, tak to bude někde úplně na kraji Plzně. Karlovy Vary. Karlovy Vary? No, to zní už líp než Plzeň, já si totiž furt jako nemyslím, že tohle by byla Plzeň, no. Tohle to se mi úplně nezdálo, že by byla Plzeň. No takže by to byly Karlovy Vary, to už mi sedí trochu víc, no, a trošku se tady ještě porozhlídnem. Dáme to na kraj úplně někde, ale když to tam ukazovalo Plzeň, tak to dáme směrem na Plzeň, takže směr Plzeň je tady ta silnice, tak to dáme na ní. A byla to, ono to fakt byla Plzeň, ty vole, tak to jsem hodně podělal teď, to jsem strašně podělal. A proč je v Plzni billboard na Karlovy Vary? A dobře, no, tak jo, tak jsem to podělal, to byla moje chyba, měl jsem to dát na moji první úvahu, což byla ta Plzeň, ale furt se mi tomu nějak nechtělo věřit. Kde to zase jsem, to je úplně nějaký malinkatý místo, město, nebo kdo ví co, to má asi ani nebude, já nevím, co je definice města, to je jako podle počtu obyvatel, nebo podle nějaký úřední budovy, nebo podle čeho se určuje, jestli to je město nebo vesnice, podle mě to musí být nějak splňovat víc podmínek, že tam musí být určitý počet obyvatel a musí to mít nějaký obecní dům nebo něco takového, což tohle asi mít nebude. Takže dejme tomu, že to je vesnice teda, ale jako to nic nemění na tom, že tady není žádná cedule. Tady byla ale cedule. No, chci tu ceduli, tady byla cedule nějaká. Jo, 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 tak jo, Jihlava. Hav, něco Hav, ano tak. Ne, proč to je zacenzurovaný, nebude to Havlíčkův Brod? Jihlava, počkej, kde je Jihlava? Tady Jihlava. Je u toho někde Havlíčkův Brod. Jo, jo, tak to bude Havlíčkův Brod, dobře. Takže doleva Jihlava, doprava Havlíčkův Brod. No tak to mi ulehčilo dost práci. Tak to budeme tady v Polní. To jsme byli v Polní, že jo? Jestli je doleva Jihlava, doprava Havlíčkův Brod. Tak to jsme byli v Polní. No, jako jo, trefil jsem to. Jo, já jsem se vlastně neobjevil přímo v Polní, no, to mi zase mělo dojít. Čtvrtý z pěti, tohle teda rozhodně horší než to minulý kolo. Halo? Já jsem jako dvakrát po sobě na stejném místě, jo. Tak to mi ani neříkej. No tak teď tentokrát to aspoň můžu trefit přesněji. Takže, a Havlíčkův Brod tady. No tak to tam dáme přesněji tentokrát. Tady někde jsem byl, že jo. Tady někde, ne? Myslím, že to bylo tady. A, dobrý error. Super, to se cení. Ono to totiž to, ten GeoGuessr zaznamenal, že jsem jako už v dalším kole a jsem někde jinde, ale mně se objevilo pořád to stejné místo, jako jsem byl předtím. Sorry, tak tohle jako moje chyba není, jo. Ale tohle není jako fair ani z jedné strany, ani fair to není, že bych měl plný počet bodů a není to ani fair, že jsem úplně extrémně daleko od toho, takže si to pak přičtem nějaký body, protože tohle není možný. Pát poslední kolo z pěti. Prosím, že by to mohlo být Praha konečně. To by bylo hezký zakončení, kdybychom se objevili v Praze, protože to bych mohl jako aspoň vědět. No, tohle je hodně obří město. Tohle je fakt velký město, jo, to by mohla být Praha i. Ale jaká část Prahy, tady tu část Prahy teda vůbec neznám, pokud to je Praha. To zní jako dost obří město a jako Brno to nevypadá. A já nevím, co ještě velký město. Ostrava, tohle rozhodně nevypadá jako Ostrava. Fakulta aplikování věd, aplikovaných věd. Oby. Co? Plzeň? Co tam bylo napsáno? Plzeň? To není možný, že to je Plzeň tohle. Klatovy. Aha, to fakt není Praha, jo. Aha. No takže my jsme v Plzni zase, jo. Most směrem nahoru. Most je tady někde, jo. Takže z Plzně na most je nahoru. Karlovy Vary taky. Takže koukáme tímhle směrem a Písek je kde? Písek je úplně na druhou stranu, WTF. Jo, takže my jedeme odsud někam. Klatovy jsou doprava, jasně, jo, už se orientuju. Tak to bude někde prostě v Plzni, jo. To bude tady, jo, to bude taková ta okrajová část, taková ta průmyslová část Plzně, že jo. Tady někde.
dejme tomu, jo, teď to je zhruba stejně, tak pojď. Jo, to jde ještě, jako, tohle mi teda dalo zabrat, protože jsem nečekal absolutně, že to je Plzeň, to vypadalo jako fakt o dost větší město než Plzeň, ale dobře, dejme tomu View Summary, no i když si k tomu připočítám ty body za ten book, tak bychom byli někde tady, tak možná, a nevím no. Tohle se úplně moc nepovedlo, lepší bylo to první kolo, ale i tak doufám, že se vám tenhle český speciál líbil, pokud chcete víc dílu GeoGuessru, tak můžete dát like nebo napsat něco do komentářů a my se uvidíme zase někdy příště, takže zatím, čus!